Takže čůz, sleduješ Muffinovo video, takže si to pořádně užij. Yes! Oh my God! Takže čůz, dámy a pánové, já jsem Mr. Muffin.cz, vítám vás u našeho videjka s Degenem Boxem. Jo, čůz. S Debil Boxem. A konečně po dvou týdnech je tady nové videjko a rozjíždíme novou sériu. Chceme to, ty vole, Slenderman, já se slovem, teda Slenderman. Cika, tam mu říkám Cikanu. Tamu budu říkat Slenderman. O, tady jsou věci. Chceme musíš rozjet, já vím, ale ještě to ještě, to, nebudem říkat, co tam je, ale já už jsem to si stejně otevřel, takže to je jedno. Takže chceme rozjet novou sérii z Pokémon Gamesu, tady toho úplně těžkýho, z Markanu na dlouhýho. A můžeme si přečíst ty ty chujoviny, takže ráme přište Devil Box. Takže jak by to je, tady to začíná. Takže, rules, pardon. Najdi a doplň Victory Monument. No. Jako, aby jsme používali nejméně easy, nikdy peaceful. No. Nemáme opouštět takový mapu. Tady ty jako vyznačený, proč to vyhraní jako chujoviny. Nemáme najdi vlnu. V šestkách, nepoužívej jako ovce, barvení a ty pavoučí ty, vlákna, přežij, anyway, nevím co tam je, prostě musíme přežít, no, mě to zajímá. Můžeš craftit jakoby metal plot, no, do Victory Monumentu. A můžeš použít pavoučí stringy jako na vlnu jenom na postavu. Ano, takže můžeme na to. Já už jsem tuto mapu hrál, nevím jak ty. Ne. Ale nedohrál jsem ji, nikdy v životě jsem ji nedohrál. Takže já si to vybírám tady tak knockback dvojku. Já se vezmu tady jedny kalhotky. Aha, to fajn. Takže já si vezmu tak jedny kalhotky. Tam si dvoje, já si to zadokuji. A já si tady čortím, co tady z toho, dřevěnej meč. Dřevěnej meč, torčky čortuju já. A my si z čestky něco. Ty koukej, co jsem tam napsal. Dík, neber to. To už má, more, ale pojďme. More, dej mi ten meč, nekeca. Ten mám já, ten dlouho nevydrží, ale ten. Takže já jdu tam pro to dřevíčko a ty zatím, počkej, nebo počkej. Nebo víš co, počkej vole, víš co, počkej radši vole. Jo, já radši počkám. Co tam je? O, fajné, já nazbírám semen. Tak. Mám čorknout nějakou hlínu, myslím si. Tak, tak, tady tak. Tady. Tak, všechno to berdom. Mám 7 toho, jeden. A nesprintu, jo, máme malý. North, south. A, takže si uděláme crafting. Yes, I'm gonna go. A uděláme si, počkej. Uděláme si dřevěný bukvič. A musíme šetřit dřevíčka, protože máme málo. Takže já jdu vytěžit nějaký ten coblestona. A no zatím nám něco povídej. No, takže nevím, jestli by se si mohli dneska najít dvě pistoly, nebo ne, já půjdu si zabojovat. Je to tady magic osvětlím. Takže to bude super. Tady, jo, my tady máme glowstone. Udělej si něco s tím mikrofonem, kde ti blbě rozumět. Jo, fajné, jo, já mám daleko. Pavlov? Oj, to dělám! Au, to dělám! Demont! Chujus! A, sorry. A, tak. Ej. No, Pavlov? Takže, no, je to to lepší. No, takže budeme si to asi natáčet, jak to udělá Gamer's Menta. Že jeden díl bude na můj channel, jeden díl na jeho channel.
Přilípá mě Skeletron. Já to slyším. Ty vole, Creepar! Creepar! Jík. To nebouch. Bouch. No ale nic se nerozbne. Jenom pár bloků. Uhl jsem. Ty já teď jsem mě úplně hlady, když jsem viděl uhlí. Zabij Skeletrona. Tamhle další Creepar. Tak ho bych zabít. Zatím. Kill him. Snad se spawnu tady, když umřu. Ne, já jsem zapnul megamapu. To prdele. No pak mě střílí. Tak, to bychom měli. A mám asi... 13 cobblestone. To je ústý, já mám 51. Tak to budeme nejdřív tam do toho dungeonu. Tak jo, a uložíme si tady věc. Počkej. Tak. Aha, no. Pár vyhodíme, 4. Mač si čorku sebou. Počkej. Mám nějakou žrádelku teda, když tak? Nemáme žrádelku, ti říkám, udělej píčele, nemáme, nemáme žrádelku. Takže si udělám, já si udělám dva meče. Kam že jsi to chtěl jít? Pojď sem, pojď sem. Já ti udělám meč. Já mám, jo, ty se škodilovali. No prdela. Juj! Hej, more! Co je? Ah, more. Proč jsi říkal hej, more? Tak, já jsem dělal měrek. Krumpáč. Proč jsem si vlastně dělal meč, když mám ten knoblek? Nevím. Se stává. No, nah, tak máš tady ještě jeden do toho. A můžeme jít na ně, když tak všechno ber, všechno co vidíš ber. Počkej, já se jdu nějak zabít. Vem nějaký torčky hlavně. No abych se mohl taky zabít. A ty jsem měl plno jídlo. Ne, to byl mi dělám. To nefunguje. Jo. Ukaž, já tě zabiju, prosím tě. Tak jo, zapni a pak zabiju já tady. Zdoru k ním útoku. Mora. Byly ve mně kalhoty. Tak, čekej. No zabij mě. Ale neber mi věci. Ne, ne to. Víš, že tady... Víš, že máme jenom dvoje torčky. To je jedno. To bude stačit. Neber mi věci, ti říkám. No. Bych tě musel zabít. A nevezmeme si glowstone, aby jsme si mohli vysvětlovat glowstone. No vidíš, to je dobrý nápad. Ježišmarja! Susohlek, kde jdeme? O, masíčko schní. To se bude hodit. Chorin glowstone, chorin glowstone, chorin, chorin, chorin. O, já jsem našel, no to není česká. Tak... Já zítra celý týden krásně do 12. A vy ne. Co ty víš, ale? Mám 4 glowstony. Já mám 5, to bude stačit. Jdu zabít tady toho chvíla. Hele, já se důlku. Co? No, se důlku. Mám taky celý. Hej, tak už chci mě. Ježišmarja! Já nevím, kde seš, abych ti šel pomoct. Já už tam sám, víš. No a to jsi mi nemohl říct, že už tam jdeš. Ty vole, tam byl další Creepar, jo. No, tak tohle bude prdel ještě. Chtělo by to, abych měl... To se bude hodit. Creep je prdel. Já to půjdu hodit domů. Seru na toho, budu sprintovat. Chceš nějaké žrádelko? Jo. Tak. Tak, oba. Tak. Můžem na to? Jo, hej, musíme si projít prdala vzájem.
Creeper. A ty debile, proč mě tam házíš? Já jsem ti tam nehodil. Ty vole, utíkej vole. Ferko vole. Ty pečo. Ty pečo. Ať ti jsou vela. Ty jich ještě hodně vole. Není tam ten. Pozor, pozor, utíkej, utíkej vole. Není tam spawner. Jo, já jich tam hodně těch spawnerů. Ale jako schovaných, já vím, kde jsou schovaný. Ne. Dobrý, je po něm, pojď. Mám voko. Tak nemám. Já vím, kde jsou. Ty spawnery. Ne, tak tady není. Koukni do tý česky, nebo... Počkej. Ty vole silverfish, tu si děláš prdel. Silver smrt. Pachá vole. Silver koště vole. Rozbíj to! Nechcípni. No chcípnu! Tak, počkej, já nevím, jak se to píše, ale nemám si takhle. Sorry. Kde mám věci, kde mám věci? Mají mě věci, tady. Ty vole. Kde je krumpáč vole? Kremně, vole. Počkej, vole, já to rozbiju. Jo, hezky, dobře mi. Ono mě to asi zabije. Ty vole, tam je creeper, vole, uhni. Tady je enchant table. Chce to tady zastavit. Tady je enchant table, uhni. Máš nějaký bloky. Hezky jsme to provedli. Ale co je v té čerce? Oh, dia chest. Nech to tam, vrát to tam, hned. Ti říkám, vrát to tam. Ale nech tady je tam. I matroš. Já vím, nech to tam, já tu mapu znám. Nech to tam všechno. Budeme bydlet tady a tady jsou pouště. A ty tam taky raš. Takže to tady budeme bydlet. Jo. No tak to tady zastav. Je to ještě. No ale ještě to, ne, ještě ne. Ještě ne, na úplně podejdu vás kvůli. O, tady fajné, co tam je? Tak si to. Já si tady mám waypointa. No, tam jdem, ty král. To fajné. Tady jsou hlavně saplinky, já to je úplně to nejlepší. Hele, tak to, tak jdeme dolů. Jo? Dej sem nějaký věci. Nějaký věci jsem tady naházel. Já jsem si tady uložil jako ten waypoint home. Já beru ten glowstone. Tam nějaký žrádlo. Ale je to parádní. A pak nám můžou vypadat jabka, skoro víš co. Tak jdeme dolů, ale tam je to ještě drsnější a já vím, kde je schovaný úplně šílený Iron Match. Já vím, kde je schovaný úplně... Aha, tady je to zase... Já se souhlet, blbečka, vole. Bacha za tebou! Ty vole, tady bugly. Pozor. Jo, taky jsem ho tady měl podívat. Tak, dobrý. A čum, a tady je úplně pecka Iron Match. A tady je Mine. Ukaž mi ho. Jenom jeho hoď, já se podívám, vrátím tě. Já ti dám, tady tam tak. Smite 3 a looting, jo? Tady to, a tady tam. Budeme mít looty, takže budeme moct žrát to maso. Pozor, tam jsou spawnery, jo, takže tam naběhneme a zničíme hned. Můžeme? Ono mě to asi zabije. Mě taky ne, mě taky, tak pojď. Ty vole, nemusel si do mě, ty vole, tady je. Ty mi prdel. Oni jdou z druhé strany, jsem mrtvej. Já taky, ne, nejsem. Zdravám. Oh, tady jste naspawnoval. Teleportni se! Tp a zmačkni tap, dělej. Ale ono to nepíše. Tak, dobře. Já jsem tam měl věci. Já vím, však tam jdem, nepláš. Hele, luk. Ne. Jdi první. Ná, tady máš meč. Tady je luk. Mám luk. Ná, tady máš nějaký šípek. Oh shit. Pojďme.
A tady už je zničen. Chci pivko. Jo! Co je tady? Joj! Jdeme? Pozor, tady je... To jo, tady jsou dva nášlapní čudlíky. A tam je pozor, tam je creeper. Hlavně na ně nešla. Ty vole, do mě... Jseš normální. Teď chcípnu kvůli tobě. Tak se portneš, já se tady schovám. No ale já mám tady dobrý věci, že jo? Tak nám dojdeš. Nešlapej! Já ti říkám, nešlapej na ty čudlíky, ty nešlapej. Takže ty jsi dobrý chuj. To nevá, ale zničil jsem reptil. Aby se to nestalo. To bereme domů. To tam je. No tak chci domů, co by tam asi bylo, ty vole. Ne, ale co v nich je, jako. Šipy, vole, co by tam bylo. A tady to, to už je první vlna. Fajne. A myslím, že by tam měla být bílá. Jo, jich tam víc. Ber všechno. A musíme jít do Bitstory monumentu, které musíme jít. Já vím, kde je, ale nechci to lidem říkat. Chci všechno, bude. Na Česko se taky teď bude hodit. A tady to se bude taky hodit, protože nemáme z čeho stavět. Takže tady z toho se aspoň můžeme trošku postavit baráček. Mám načarkovat ten goldstone. Jo, můžeš. Já mám i 11. level, takže si můžu něco enchantovat. Já mám 3 level, měl jsem už 9. Takže my jsme AKA cigáni, takže já můžu krám zavolat hranice. Uhlí, vole. Ty vole, hej, mě je takový vedro. Mě ne. Takže mám vedro. Tak. Ní, mám 24. Sám na to nebe nebude. 24 dusty. Mám vedro. Tak, tady jsme to pěkně dobili. To se taky bude. A tady, to Česko se taky bude hodit. Nebo budeme bydlet venku, to bude lepší. Mně se líbí, ale tady. Mám 6 glowstone, teda 8. Já jsem chcípnul jenom jedno, hej, já jsem úplně dobrý. To je, co bych si mohl enchantnout. Hej, co mám enchantnout? Nevím. Asi enchantnou úplně novej má čas. Já tady nastakuju ty saplingy a tady levých míst. Tak budeme tu bydlet? Jo, teď je fajn. Ty jsi vzal ty sídy. Jo, protože jsem chtěl nastakovat. No, tak nejdu. A máme vlnu, to fajné, můžeme si udělat postel. Oh, tak to dají tady, tady za tý česky. Dej to to. Jo, tady jsou ty jiné. Ty jsou pouště. Tak to tady trošku poufram, no zatím. Hej, tak jdeme pro ty věci, co jsou venku. Oh, počkej, co já si nastavím na to, na minimapce. Asi jak čo to udáš. Takže minimum options. O, šárk je zvlaku. Knockback 1. Fajne. Ty vole, budeme bydlet venku, tam je to fajnější, tam se můžeme postavit baráčík. Awesome. Jak se? Jak chceš? Kurva chcípnu. To řídí, nechoď tam. Ty kolik jich tady těch dementů? Pozor, creeper za tebou. Nechcípni. Ale já ho zabiju. A tak já zabiju. Víš, co ještě dobrý?
A? Na té cedulce, to se neničí. Ty krypla. Bacha, jde na tohle creeper. Já ho zabiju. Možná. A chci být na tvánku. Tak chci bydlet, je to jedno. Kurva, lagy. Škát. Postavíme si úplně sexózní baráček tady. Tak se tím přenášejí věci. Odsaď tam nebo tam odsaď sem? Sam. Tam odsaď sem. Já to tady zatím jako opravím. Jo, jsme se šlápili. Šalalajlalajlalaj. Tak. Máš supply gear? Zase jsem supply gear. Jo. Sám. Tak mě dej. Já tam. Mě dej, já to jdu zasadit. První, druhý, třetí. Děká. Ale já jsem se nepřinesl tu čestku. Chuju. Tak ale já jsem ji nepopráznil celou, já nemám jak. Tak já si tam dám tu cedulku a meč si dám do toho. Co já to udělám takhle blbě. Tak tady dám. Já to si nemůžu odložit. To udělám. Dám to sem. No vlastně tady to je prázdná. Ne, já jsem tu. Máme karotku. Jo. Jo. Ty našel. Tak, tu mám. Mě padla asi ze zombie krvára. To rozšiš, víš co? Ano, prosím. Já ti jdu pomoct. Jo, vlastně, já se to tak půjde. A až tady to asi odnosíme, tak ten díl ukončíme. Co ti na to? Jo, dobře. Máme 21 kostí, jestli to chceš zbouňovat. Tak co mi? To bylo z toho nic co. Počkej, že ještě tady to. Pak natočíme rovnou další. Asi. Tak počkej, že ještě tady to. Jo, to už to. Nemáš asi u sebe krumpáč, veď? No. My si musíme učařit tady. To jsi říkal, že to zase, než to přenesem a ukončíme to. Jo, já jdu ještě pomílovat, aby se neřeklo. Tam v Česce to jde tady na kostí. Já mám tady u sebe nějaký. A máme s takovou. Já udělám pek. Hej, děláš si prdel! Co? Proč to jako nemůžu? Moura. No to je přece to ano. Jako ten novej kus. No, no, ale jako to chtělo po mně 11, jo, pořád to nevyrostlo. To je trapný. Mám nějaké to dřevníčko, konečně. Ty jsi myslel takhle vedle sebe. Co? Ty jsi myslel takhle vedle sebe, že to nevyrostlo. No.
No to nevyroste, tady ty nevyrostou vedle sebe, to vyroste jenom tady ty klasický. Aha. Tak to potom jo. Ani břízy. Ne, ani břízy. To je tak trapný. Udělej to na jeden strom. Bylo. Spawn. A to bylo tři. Kam na to. Já jsem paus, vole. Tom čiči. Čiči, vole. Já jsem čiči. Hej, co jsi vzal na sebe ten chestplay? Proč je tam? Co je, vole? Jsem potřebovat. Co je, já nic u sebe nemám, však je to v čestce. Jaha, to vypadalo jak má... Sorry. Cože, máte... vole, já jsem to měl na sobě. No to vypadá jak... No, máš to na sobě. Takže asi v dalším díle postavíme baračík a to na... Budeme se porozlídnout po další. Můžeme najít Victory Monument. No. Příštím díle. Tak jo. Tak jo. Tak jo. No. Tak jo. No. Tak asi jo. No. Tak jo. No. Tak se rozloučíme. No. No tak asi jo. No. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud se vám nelíbilo, můžete dát dislike. Zanechte komentář, po případě odběr. A uvidíme se u dalšího videa. Což už bude tady na tom chlusovo channelu. Takže čůzo. Ciao.